dělá by k dělu ředitele, že mi snídaní budou služky nosit do postele. A já, telet blbý, abych jí splnil sem přihlásil se sem. Z klučičích záchodů stoupá dým, zas něčí blbý šprým, známé firmy, známý tým, tu machruje se žváry, vajglama ucpává pisoáry, a já nevím, co s tím, když už jsem si toho všim. Výdelně mají kaši z hrachu, tak jen do toho prachu zavři oči a beze strachu zkus pozřít i ty párky, ačkoliv podle pachu zbyly už z minulý várky. Zítra je termín, odevzdávám výkaz, vůbec nevím na co, to je takový příkaz a říkám si, zdali můžu napsat stejná čísla jako loni, když loni mi je vzali. Šestěčka na chodbě už se kouká asi posté, jestli už jí prostě vpředu něco roste. Zatím jen od hradu k hradu uhři, nevítaní hosté obsadili celou bradu. V centrále vypnuli elektriku, já teď mám na triku generální stávku v celém podniku. Nedají se přemluvit slovy, ani dary je jasné z jejich křiku, dokud nejdou kávovary. Nejsou všecky matikářky stejný, jedna je blázen do chlápka jménem Hejný, zatím je to neveřejný, chodí kolem krku s číslicovým hadem a všechno počítá odhadem. Celý sbor nepřišel na poradu, já už čuju zradu a potichu se kradu do kuchyňky, jsou tu všichni, míchají si drinky a tělocvikářka vzadu šňupela jinu z linky. Vyslyším, kurva a píčo, vole. Je to vážně těžká role hlídat v celé škole elegantní mluvu, a když jsem furt v jednom kole, tak radši držím hubu. Dějepisář už zase něco chce, děti nejsou žádné ovce, on se to učil na Karlovce, prý radši kritickému myšlení je učí, tak já na to ať mlčí a vykládá Přemyslovce. Přišla matka, co miluje svého syna, tak už chápu, že to není tak docela jako vina. Koukám po hodinách, naslouchám té ženě a říkám si, chudák kluk, má tohle doma denně. V sedmé máme novou žačku golubici, neumí číst a psát jenom tak trochu hlaholici. Dostala se přes hranici na zásah makedonské vlády, no a teď je tady. Nejmladší kolegyně rozdala dotazníky a těšila se na smajlíky, jenže jako na podporu žádné díky. Teď sedí u stolu, brečí do koberce a sčítá kosočtverce. Volá zoufalá kolegyně ředitelka, že u nich zásoba syndromů je nad pomyšlení velká. Říká mi, ať nelká, u nás jich potřeba není, my už máme všichni syndrom vyhoření. Zvon bimba asi někde hoří, možná tsunami se žene z moří a co potká to zboří. Ne, to jen ohlásili se nám inspektoři, ti roztomilí tvoři na sněhobílém oři od ministerstva školství, co jmenuje se Amos. Tak olej, olej!